Dobrý den, tady je Patrik Urban a další týdenní komentář pro FX3.cz. Minulý týden americký dolar oslabil proti všem hlavním měnám. Obrovský pohyb přišel ve středu po tiskové konferenci šéfky Fedu Jelenové. V jednu chvíli euro posilnilo skoro 450 bodů, což je největší pohyb asi za posledních 6 let. O tom, že některé reporty ze Spojených států zklamaly, tak o tom jsem mluvil v minulosti. A i když se situace na trhu práce nadále zlepšuje, tak otázkou teďkon zůstává, zda ten pokračující, nebo zda to pokračující zlepšování bude dostatečné na to, aby Fed opravdu v druhé polovině roku zvýšil sazby. Trhy očekávaly, že ke zvýšení dojde v červnu, to se teď zdá, že méně pravděpodobné, a právě jak se zvyšuje šance, že k tomu zvýšení dojde buď to později, anebo také, že existuje varianta, že k tomu zvýšení sazeb tento rok vůbec nedojde, tak tím se právě zvyšuje šance na to, že další růst amerického dolaru už je jako málo pravděpodobný, že k němu nedojde. Celkově si myslím, že americký dolar teďkon bude konsolidovat k dalším ziskům, aspoň krátkodobě pravděpodobně nedojde, a pro mě osobně budou hrát velké roli ty maximální a minimální hodnoty ze středy, že jo, ty v reakci na tu tiskovou konferenci. Co se týče zpráv na nadcházející týden, je toho o něco méně než minulý týden, ale máme několik projevů centrálních bankéřů, takže na to dávejte pozor. Máme inflaci z Velké Británie, Spojených států, německé IFO, to jsou všechno reporty, které většinou jako mají tendenci rozpohybovat trh, takže dávejte na ten ekonomický kalendář pozor. Jinak trhy už otevřely, proto tady vidíme ty malé svíčky, že teďkon z neděle. Takže euro relativně se nic moc nezměnilo. No, protože máme, že jo, naprosto evidentní downtrend a jenom jsme se prostě vrátili k těm klouzavým průměrům. Nicméně to, že ten pohyb byl tak obrovský. Navíc všimněte si, že ve čtvrtek, že se nám vytvořila jako inside svíčka, že zůstali jsme uvnitř toho maxima a minima ze středy. V pátek se vytvořila inside svíčka ze čtvrtka. Co je zajímavé, je to, že vlastně ve středu jsme, že jo, vyskočili těch prostě 450 bodů. Škoda, že jsme se nedotkli těch 1.11, to by potom vypadalo jako technicky hodně pěkně, že jo, zůstali jsme, to maximum bylo nějak asi 10.40, no kolik, no 10.39. Jo, takže myslím si, že teďkon budeme obchodovat někde mezi těma 10.50 a 1.06. Jo, myslím si, že pakliže bychom propadli zpátky někam prostě k těm 1.06, tak tam bych asi teďkon začal přemýšlet o longu. Pakliže by došlo k variantě, že prostě euro oslabí a prorazí pod tyhle ty předcházející minima, tak jako uzavírám, že všechny longy a prostě trh jde dál. Nicméně myslím si, že teďkon pravděpodobně dojde prostě k té konsolidaci, ke které došlo, že tady. Jo, já jsem to ukazoval už taky několikrát, že tady jsme měli ten pád a potom několika týdenní konsolidace. Myslím si, že něco podobného uvidíme i teď. Jo, nedivil bych se, vlastně byli jsme daleko od těch klouzových průměrů, teďkon díky tomu obrovskému pohybu jsme se dostali mezi ty klouzové průměry, takže tak nějak prostě tato zóna 1.06 až 1.11, jo, nebo 1.10.50, prostě někde tam, myslím si, že tam teďkon trh zůstane. Ten krátkodobý graf, tak ten tady zobrazuje velmi jako pěknou bearish svíčku na čtyřhodinovém grafu. Myslím si, že tahle ta svíčka, kdybychom se dostali prostě někam, řekněme k 1.10, že jo, takový pěkný kulatý číslo, tak tam jako vstoupit do shortu a mít stop loss nad tím maximem, tak to by jako mohlo vyjít.
Já si myslím, že americký dolar nebude dál pokračovat v růstu. Nicméně musíme si dávat pozor na to, proti jaké měně americký dolar budeme obchodovat. Protože třeba proti euru, tak si myslím, že euro nějaké větší zisky asi neudrží. Naopak třeba novozélandský dolar, že jo, díky výši sazeb, tak bude mít tendenci růst. A když se třeba podíváte na novozélandský dolar, tak tady už jsme prorazili, už v pátek jsme prorazili nad maximum té středeční svíčky. Jo, a to je pro mě osobně jako velmi důležitý. Teďkon dostali jsme se, že jo, zpátky na ty maxima zpátka, dokonce jsme prorazili teďkon, že jo, v neděli jsme prorazili nad ty maximální hodnoty. Máme tady pravda tuhletu linku těch prostě 76 a existuje dobrá šance, že prostě ještě chvilku tady jako budeme konsolidovat. Nicméně tady bych třeba teďkon raději do longu na nižších hodnotách, ale to, že jsme prorazili nad maximum, tak to mi značí, že se jako zvyšuje šance na to, že prorazíme nad maximum i na některých jiných měnových párech. Co se týče toho eura, tak řekněme short na 1.10 anebo long na 1.06. Myslím si, že ta konsolidace je tady docela jako pravděpodobná. Sterling tak měl podobný pohyb. My jsme i tady, já si smažu tuhletu dolů mířící trendovou čáru, tak i tady se relativně jako nic moc nezměnilo z toho pohledu, že prostě jsme v downtrendu, začínáme vlevo nahoře, končíme vpravo dole, takže jsme v downtrendu, jsme pod těma třema klouzavýma průměrama, jo, takže teoreticky se nám tady jako nic moc nezměnilo. Nicméně máme několik velmi důležitých věcí. Za prvé, vrátili jsme se zpátky nad tyhle ty předcházející minimální hodnoty. Tahle ta zóna supportu, takže ta je evidentně velmi důležitá. A teď jsme se, nejenom že jsme, jako, my jsme pravda prorazili níž, ale teď jsme se vrátili a uzavřeli jsme nad. Takže to je pro mě důležitý. Navíc, že jo, takováhle velká svíčka ve středu, která má nižší minimální hodnoty, ale zároveň má vyšší maximální hodnoty, tak taková svíčka je pro mě jako velmi důležitá. Pakliže by došlo k průrazu nad, tak long, pakliže by došlo k průrazu pod, tak short. Jinak tady díky tomu, že jsme pořád ještě pod těma třema klouzavýma průměrama, tak já bych raději volil short nežli long. Nicméně prostě kdybychom se dostali na, řekněme, na 47.30, no prostě díky tomu, že tady máme, že jo, tolik těch minimálních hodnot, tak tam long by vypadal docela dobře a zase dokážu si dobře představit, že zůstaneme v téhleté zóně prostě 47.30 až řekněme 1.50. No. Takže to je sterling, švýcarský frank, tak tady jsme měli ten obrovský výprodej, vrátili jsme se zpátky k této nahoru mířící trendové čáře. Myslím si, že to je méně důležitý, nežli to, že prostě se, jo, vrátili jsme se, teď jsme propadli, jsme zpátky na tom klouzovém průměru 30. Já bych to tady teďko neobchodoval, protože tady jsme velmi pěkně rostli pak jsme se dostali takřka zpátky na ty předcházející maximální hodnoty, potom došlo k poměrně výraznému a rychlému výprodeji. Já jsem na to upozorňoval na euro proti švýcarskému franku, kdy my jsme uzavřeli, vlastně tady jsme konsolidovali, že uzavřeli jsme níž, pak jsme tady chvilku konsolidovali, vrátili jsme se zpátky jako k těm klouzovým průměrům, ale zase celý týden jsme se prostě jako drželi pod nimi, potom ve čtvrtek jsme propadli níž zpátky na ty předcházející minimální hodnoty, takže i kdybyste otevřeli ty shorty tam, tak prostě teďkon jsme na takřka na break even, ale to, že jsme pod těma klouzovýma průměrama, to, že se nám ve čtvrtek vytvořila takováhle svíčka, tak to se mi jeví, nebo to mi značí, že šance na další zisky švýcarského franku jsou poměrně solidní, takže ty shorty tady, myslím, vypadají dobře a teprve, kdyby jsme prorazili nad
nějakých 1.0740, prostě nad maximum té čtvrteční svíčky, tak potom bych začal přemýšlet o dlouhých pozicích, ale dokud neprorazíme nad tohleto maximum, tak ty shorty vypadají solidně. Tam schválně nechám tu trendovou čáru, tak tu horizontální linku takhle, aby jako dávala jako zónu rezistance. Takže tady ty shorty s minima s cílem prostě 1.04 vypadají docela dobře. Jo, dolar proti švýcarskému franku, teď se mi to moc nelíbí. Dokonce bych řekl, že proti většině měn je teďkon poměrně jako rozumný prostě počkat, až teprve prorazíme na jednu stranu a potom prostě ne, jako svést se strhem. Jo. Když se podíváte na některé krosy, když se podíváte třeba na euro proti novozélandskému dolaru, že jo, sterling proti novozélandskému dolaru, euro proti australskému dolaru, tak to jsou krosy, kde můžete docela dobře jako odfiltrovat vliv toho amerického dolaru a myslím si, že z určitého pohledu je to jako trošku jednodušší obchodovat. Japonský jen, tak tady opravdu došlo k tomu očekávanému výprodeji. Myslím si, že teďkon prostě dokud neprorazíme nad 121,50, tak shorty. Ty shorty teďkon vypadají slušně. Jo. Myslím si, že i kdyby došlo k návratu, jakože si myslím, že k němu teď nedojde, tak ty krátké pozice vypadají dobře. Že jo, první cíl je, to jsou ty předcházející minimální hodnoty na 1.1865. Nicméně i tam, kdybychom se odrazili, tak si myslím, že návrat někam časem, neříkám prostě nadcházející týden, ale během několika málo týdnů návrat někam na 1.16, tak se teďkon jeví jako poměrně jako pravděpodobná varianta. Rozhodně to je teďkon více pravděpodobné, nežli to bylo třeba minulý týden. Australský dolar, tak tady jsme uzavřeli nad těma třema klouzovýma průměrama. Jo, pakliže se ukáže, že prorazíme nad tyhle ty předcházející maximální hodnoty ze čtvrtka zpátka, kdyby jsme navíc prorazili třeba nad maximum té středeční svíčky, tak potom longy. Jinak tady já bych raději vyčkával a vstoupil bych do toho longu pouze, kdyby jsme se vrátili někam na tyhle ty hodnoty 76-40, jo, někde prostě na tyhle ty minima. Tak tam longy, ano, do toho longu na 78, tak to se mi moc nechce, protože myslím si, že návrat někam prostě k 77 je poměrně pravděpodobný. O tom novozélandském dolaru už jsem se trošku zmínil. Máme tady nad sebou několik rezistancí, myslím si, že bude chvilku trvat, než prorazíme, ale že časem prorazíme, no a potom je další cíl, že o těch 77,40. Ta zóna 73, tak se drží, i když jsme tady dvakrát prorazili pod, tak evidentně prostě je důležitá a pakliže bychom se vrátili k té zóně 73, tak tam prostě další longy. Ta zóna vypadá docela dobře, to je ta zóna z měsíčního grafu, prostě máme tady několik, že jo, měsíčních maxim, minim, takže ty návraty jsou, můžeme využít k nákupu. Kanadský dolar, tak tady jsme prorazili nad tu nahoru mířící trendovou čáru, šli jsme nahoru, jen co jsme se dostali. Ani nevím, kolik tady bylo maximum. 28.36. Teďkon pro mě bude hrát velkou roli prostě tyhle ty minimální hodnoty. Dokud se udržíme nad těmahle maximálníma, dokud se udržíme nad tímhletím supportem, tak shorty. Tak longy. Pakliže bychom prorazili, že jo, tak short, jo, protože pakliže prorazíme pod tuhletu zónu 23,70 plus minus prostě 30 bodů, tak potom můžeme propadnout prostě někam k 1,15. Jo, ale myslím si, že teďkon tato zóna 24 až 28, tak ta vypadá docela solidně.
díky tomu, že jsme takhle, jako takhle nízko, tak se mi do toho longu na těchto hodnotách nechce. Kdyby jsme prorazili i přesto, že bychom prorazili pod minimum té středeční svíčky, tak i tak bych tady raději nakoupil. Přeci jenom tahle zóna supportu se zdá docela silná. Takže longy na 24,70, shorty, kdyby jsme se dostali prostě někam na těch 28. Euro proti sterlingu, díky tomu obrovskému výprodeji na sterlingu, že tak jsme se vrátili zpátky k těm klouzavým průměrům, proto jsem nakonec říkal, že je rozumný, měli jsme tady velmi dobrý, že velmi pěkný obchod, krásně nám to vyšlo, vrátili jsme se zpátky na tyhle ty předcházející hodnoty nebo předcházející zóny supportu z měsíčního grafu. Teď se nám navíc vytváří velmi pěkná svíčka, uvidíme, kde ta svíčka uzavře. Pakliže by tahle svíčka uzavřela, nebo pakliže uzavřeme na těchto hodnotách v březnu, tak potom se zase zvyšuje šance, že se dostaneme potom na těch 77-60. Jo? Přeci jenom, že jsme daleko od těch klouzových průměrů, takže návrat na ty zóny rezistance anebo k těm klouzovým průměrům je poměrně pravděpodobný. A tady opravdu jako po tom, co nám to vyšlo tak pěkně, tak byla by škoda nechat trh, aby nám vzal ten profit. Takže jestli ještě ty krátké pozice držíte, tak bych čekal na nějakou dobrou příležitost ty shorty uzavřít. Kdybychom tady prorazili na tyhle ty maximální hodnoty, tak long. Zatím, že jo, já nerad vstupuju, když jsme takhle, jako když pod těma třema klouzovýma průměrama. Jo, kdybychom tady chvilku konsolidovali, třeba kdybychom konsolidovali celý týden a potom, kdyby se nám vytvořila nějaká bullish svíčka nad těma třema klouzovýma průměrama, tak by to vypadalo dobře. Tady se mi do toho longu nechce, ale kdybychom se dostali zpátky na těch 71, tak do longu ano. Německý akciový trh, tady prostě, že jo, nevím, co by k tomuhle tomu grafu jako dodal, prostě longy na nižších hodnotách, tady jako netuším, co by se dalo jinýho dělat. Rozhodně bych tady nešel do shortu. Jo. Využívat těch krátkodobých výprodejů k dlouhým pozicím. Euro proti novozélandskému dolaru, držte tady ty longy, ty shorty, všimněte si, vrátili jsme se, že jo, k těm klouzovým průměrům, ale spadli jsme, uzavřeli jsme týden na jako nízkých hodnotách a prostě já bych tady ty shorty držel, dostanete zaplaceno na tom swapu a kdo ví, kam můžeme jít. Jo. Proto třeba nechci moc tipovat, kam půjde euro proti dolaru, ale to, že euro proti novozélandskému dolaru půjde níž, tak to je výrazně pravděpodobnější, než třeba euro proti americkému dolaru. Takže proto bych tady ty krátké pozice držel. Americký akciový trh, tak tady že v reakci na tu tiskovou konferenci jsme začali posilovat. Minimálně nám pěkně zafungovala ta hodnota, že těch 20,65. Jo, tady jsme, pravda, maličko jsme prorazili, ale prostě odrazili jsme se. No a myslím, že teďkon existuje dobrá šance, že budeme dál růst a že se dostaneme konečně k téhleté nahoru mířící trendové čáře a tam potom velký short. Jo, kdyby jsme se dostali, to je teďkon nějakých prostě 21,45, tak tam potom obrovský short, ale zatím pro ty shorty není důvod. Sterling proti novozélandskému dolaru, že jo, obrovská volatilita, vrátili jsme se zpátky na ty předcházející minimální hodnoty, jestli jste měli short, tak bych ho teďkon uzavřel, protože zase všimněte si, jak daleko jsme od toho klouzavého průměru. Kdyby jsme se vrátili zpátky na 2, jo, nebo prostě kolik tady byly ty minimální hodnoty, 2,05, jo, tak tam do shortu, ten short tady vyšel dobře, do longu bych nešel, minimálně protože by musíte platit swap, ale do shortu na 2,05, ano. Euro proti australskému dolaru, tady short, australský dolar proti novozélandskému dolaru, prorazili jsme pod ty předcházející minimální hodnoty, takže ten downtrend bude teď evidentně pokračovat. Tohle bude velmi dobrý long, ale v budoucnosti. Zatím ještě ne. Po několika málo měsících, že jo,
začne existovat šance, že Nový Zéland začne snižovat sazby, australský dolar nebo v Austrálii přestanou mluvit o snižování sazeb a potom ten long bude dobrý, ale zatím ne. No a poslední je zlato. Tady jsme se dostali zpátky k tomu, k těm klouzavým průměrům na ten dolu, k tomu dolu mířící, k té dolu mířící trendové čáře. Poměrně pěkně jsme se, že odrazili od těch 11.45, proto jsem mluvil o té zóně prostě 13.40 až 11.40. Ne, že by to bylo úplně přesně, ale prostě krásně jsme otestovali tyhle ty předcházející minimální hodnoty. No a teďkon, jestli máte longy, tak bych je držel, protože můžeme růst dalších prostě 150 dolarů. Pakliže dojde, že k výprodeji amerického dolaru, tak zlato prostě poroste. Takže to je pro tento týden všechno. Držím a palce, ať se nám daří. Těším se na příští týden. Mějte se, naschle.